15 příborských obyvatel bydlících v lokalitě Paseky požádalo o převod tohoto území pod obec Závišice z důvodu složité dostupnosti k městu Příboru. Zpočátku ani jeden z účastníků jednání neviděl žádný problém. I zde ovšem zafungovalo ono pověstné ale. Původně navržený záměr příborští zastupitelé nakonec smetli ze stolu. Hranice města měnit nebudou, část Pasek tak zůstane v jejich katastru. O posunutí katastrální hranice požádalo 15 obyvatel s tím, že lokalita, přestože spadá pod Příbor, využívá závišické komunikace, osvětlení, vodovod, děti navštěvují závišickou školku. Pasečané, pokud se chtějí dostat do svého města, musí absolvovat značnou část cesty přes katastr Závišic a až potom se dostávají na katastr Příbora. Jde o území o rozloze zhruba 10 hektarů. Závišice odsouhlasili změnu již po prvním projednání. V návaznosti na očekávanou změnu byly přijaty děti z Pasek do Závišické mateřské školky. V Příboře po prvotním souhlasu návrh narazil na odpor jednoho obyvatele Pasek, který svůj nesouhlas projevil na zasedání příborských zastupitelů v březnu. Následoval odklad řešení na červen a to už se situace zcela otočila. Návrh nenašel podporu ani u jednoho zastupitele. Jako důvody k zamítnutí byla použita dříve bagatelizovaná částka příjmu do městského rozpočtu. Domnívám se, že největší příčinou byla ekonomická situace ohledně změny katastrálního území, protože po zjištění všech informací by město Příbor přišlo ročně o částku 168 tisíc korun na daních, která se skládá jednak z daňové výtěžnosti, tam to dělá na osobu 10 tisíc, 15 obyvatel žádalo o přesun do Závišic, takže to je hodnota 150 tisíc, pak je to dotace ze státního rozpočtu, které dostáváme, to je hodnota 9 tisíc a pak je to výše daně z nemovitostí, která byla v částce 9 tisíc, takže v souhrnu to dělá těch 168 tisíc korun. Trošku nás to mrzí, protože my jsme, nejenže jsme brali děti do mateřské školky od těch obyvatelů příborských Pasek v podstatě, takže jsme nahrazovali město Příbor, ale i když se na to podíváme z takového praktického hlediska, tak veškeré ty inženýrské sítě, podobně včetně veřejného osvětlení, jsou vlastně natažené od nás a ne z Příbora, takže logicky by ta část toho těch příborských Pasek mohla spadat pod nás, ale bohužel nemůžeme nakazovat zastupitelům Příbora, jak si mají rozhodnout. Muzeum Zdeňka Buriana láká návštěvníky na novou expozici. 3. července byla slavnostně otevřena druhá část cyklu pro rok 2015 ke 110. výročí narození světoznámého malíře pravěku a dobrodružství Zdeněk Burian a jeho svět, básník Štětce. Muzeum Zdeňka Buriana bylo otevřeno v roce 1992. Do roku 1996 jej spravovala muzejní nadace, od roku 1997 město Štramberk. Každoročně jsou zde pořádány sezónní tématické expozice z díla Zdeňka Buriana. V ostatních měsících muzeum slouží jako městská galerie. Druhá jubilejní výstava nabízí 110 originálních prací. Zhruba 2/3 z nich nebyly dosud nikdy vystaveny, některé dokonce ani vydány. Návštěvník má skutečně z čeho vybírat. Expozice prezentuje různé žánry, od pravěku přes dobrodružství až po Němcovou a Nerudu a nabízí k prozkoumání většinu výtvarných technik mistra Buriana. Mimo jiné výstava prezentuje vůbec první malířovy práce s tématikou pravěku pro povídku Eduarda Štorcha Lovci sobů a mamutů z roku 1932. Slavnostní vernisáž byla spojena 3. července s tradičním štramberským setkáním ctitelů Zdeňka Buriana Sidý Burka. Jubilejní výstava bude k vidění do 18. října.